Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z Wolfenstein Young Blood. A vážně si mi tu do toho skočila jsou zrovna teď. No, dneska pokračujeme v misi, kde se musíme dostat do katakomb, což je vlastně hned druhá mise, řekněme. Teď trochu zesílím zvuky. A jo, musím se dostat tady přes Riverside tam, takže jdeme na to. Jestli se tady bude nějak trochu akčnější, to zase tak budu asi trochu ticho víc, protože do toho nechci moc kecat, vzhledem tomu, že přes to střílení se nemůžu soustředit ani. Nevím, jde tohle to rozbít, nebo nejde to rozbít, že to naběhne. Jde to rozbít. No to nám nevyšlo. Tak jo, guns blazing time. Pistole nejlepší na tohle borce stejně. Pojď ale. Vykoukni. Ty parchante. Vážně, baví tě to? Dobré. To nemá cenu tady se snažit dávat headshoty, protože je to prostě těžký, hrozný, se strašně hejbou. Naštěstí. Máme tenhle double jump, takže se musíme dostat semhle, vylutit tady zbytek, bedna, můžeme najít cassis, teda cassis, floppy disky, to je všecko cool a tak, ale pochybuji, že to nějaký floppy disk, ale brýle tu jsou, to je všecko. Tak jo, co mám za zbraně? Super, mám dost nábojů. Můžeš? Arigatou. Asi ne, no. Tak, jděte do prdele. Ty psi tam budou prostě stát a čekat. Ježišmarja, to ten borec. Tak, ještě někdo? Vím, že jich tu je víc, ale hej. Holy shit, oni odpali to auto. Super soldier. Hej. Tady k tomu potřebujeme heslo, pokud vím. Jo, nepotřebujeme, okej. Okay. Okej. Okay. Další tutoriály. Holy shit, vás tam je. Eat grenade, bitches. Vážně, zrovna teď. Když si přehodím zbraně, tak to přiběhne tu ten borec.
To mi jedno, zkusím tu tím. Jo, máš pravdu, že musím umřít, takže... Jo, aha, sobě, hrd, ty vole. Back in action. Můžu tebe použít? Nemůžu. Co tu můžu použít? Tohle můžu použít. Co to je? Ne, to je laser. Cool, tak to využiju dobře. Nice. Tak jo, pojď mi dát kód. Tak jo, tady tyhle ty věci, prostě to je to, co jsme dělali už předtím, že potřebuji kód. 0447, to se automaticky otevře, někdo na mě ještě střílí. Já bych na to mám zapomněl, že tady u nich se dá jít. Vypadá, že to tady máme vyřešeno, cool. Ty Benny jdou rozbír jenom tím náběhem. Za blbý. Ale taky tam to asi bývá víc podle všeho. Štve mě, že to ty věci už nejdou odháknout. Vzhledem tomu, že už nehrám za BJ. Už to prostě není tak jednoduchý asi, nebo tak něco. Protože ve pozdější části vlastně, když získáme víc vylepšení, tak si můžete všimnout i toho. Že si nemůžu vylepšit, že můžu nést, že nemůžu mít dvě duální zbraně, co se týče samopaly, pušky a tak. Jediné, co tyhle dvě borky zvládnou, jsou machine pistole a normální pistole. Což... Vím, že tež někoho nasralo, pokud se nepletu, že nemůže mít dva samopaly nebo tak něco. No to je upřímně jedno. Či já ten dual wield používám málo kdy. Prostě jenom když si řeknu, že prostě teď... Teď se hodí vzít si dual machine gun a pořádně tu rozbrdat. Machine pistol vlastně má B. Silence. Teď když začnu střílet, tak řekneš, že tu je silence. OK. Jdem. A granáty výborně. Potřebujeme. Open up. Hele, život, ten se nám bude hodit, vzhledem k tomu, že mi ten chuj všechny vyplýtval minulé na konci dílu. Jo, máš času dojist. Ne, ty si dáváš šok. Ty vím, proč furt mluvíte? DJ si mluvil pro sebe. A bylo to takové, že si řekl jednu hlášku třeba za nějakou určitou částí mapy, prostě, že vždycky jste do nějaké určité části mapy, on si řekl hlášku a pak byl ticho. A tady to je, že stojíte na místě a on je prostě, this is serious problem and shit. A jedou prostě už, ty ve. Můžu vzít samopal na něho, ale samopal si pošetřím, až bude potřeba salva, tady ten borec se sotva hejbe totiž. A už jde po mně. Navíc ta pistole se hodí vylepšit, takže... Ho ho ho, to je poprvé, co na mě naběh. Holy shit, to je cool. A další. Ty kokos. Zeb demo. Soap fighty. Kde je Soap? Jo, ona je dole. Tak to asi nestíhnu. Životy. Na tohle potřebuji heslo. Huh.
Nice. A ty si tady nějaká, hele, floppy disk. Ten si přečtám na nejbližším počítači. Nevím, sakra, jestli ty, co tu děláš. Super. Mám už, mám čtyři? Jo, mám, super. Potřebuji některé šilku. Chci něco rychle vylepšit, jde to maslo. No já si přesně říkám, že to se není dobré nechtít srát. No sete si. Teď když jsou všichni mrtví. A ještě nejsou všichni mrtví. Ještě to mrtví. Už není. Zbraně jsou cool, ale lepší je, že můžete mít u sebe furt, to je úplně nejvíc božský, tyjo, to jsem si jednou otevřel, to byl luxus. Tak, a tohle nám dal kody k pár bednám, co jsou v průběhu téhle mapy. Nevím, jestli si je všechny budu pamatovat. 5, 7, 6, tak. Ale pár jich tady je. Takže zkusíme najít všechny nejlépe. Asi ne, teda ještě všechny dneska, to už asi nestihnu. Laser Kraftwerk. Laser Kraftwerk je asi nejlepší ze všech, ale tady už to stejně vzít nemůžu, takže to je jedno. Tak, jdem. Se napiju aspoň zatím. Dneska už jsem si dával bacha. A dal jsem to offline, takže se nám sem nedžuje nějaký chuť, který mi ztratí všechny životy. Vždycky na konci tvé sentence řeknou své jméno, to mi úplně triggeruje tež. Ach, okay, co tu máme dál? Rebedna, armor, cool. A, to jsou ty zámečky. Tady bych mohl určitou čas projít na stealth. Protože to je dost jednodušší. Dávat bacha na to typka nahoře. Dále jste mohli vidět, že tam je Panzerhund, takže toho, na toho jste musí dát lehce pozor. To znamená, že tady za rohem by se neměl jít, tam tež býval třetí voják, takže to jsem tady nahoru. A tam bude mít dobrý sniping point, takže to možná vyřeším nějak od tama. Tu ty bedny vydrží tolik, ty vole. Jsem měl ty staré bedny, které se dali zničit tak jednoduše, tyjo. No, ne úplně jednoduše, ale byly prostě easy. Máme level mastery na knife. No jo. Máme víc damage, a nějaký další, kolik máme z pistoli? 42 kg, nice, už mám teď nějaký pistol up, tak jo, možná si můžeme vylepšit, no, máme docela dost, možná si něco vylepšíme. Přemýšlím, jaký jsem tam měl já věci předtím.
Myslíte, že magiznice měl tu ten. Teď jsem měl tu ten. Mazo, jsem měl supresor, protože ten dává. Nebo nic nedává? Ne, to je jedno. V každém něco, tak jsem asi něco špatně dal, protože jsem měl jistě, že jsem měl něco. Co jsem měl? Jsem accuracy ten handling, toto. A v něčem, jo, ještě receiver totiž. A tohle nám na jídlo set. A ten je na accuracy tu, no, se na to tu. Kde to je? Jo, máme ne, tak to je na headshot damage. Shit, to je jedno. Jo, typek je nahoře. Supresor, vole. Nikdo nic nepozná. Minimapa. Bedna další. A můžeme jít dolů. Zvesela. Ten týpek tu krouží tak okolo, potom v rohu teďko není naštěstí. To nechci. Tak jo. Další floppy disk. To nám jenom říká o nějakém, že tu vůbec někde je něco. Tak jo, a teďko. Nejlepší je, když obejdem tuhle věc. Protože tu jsou ještě další vojáci vzadu a nechceme je přilákat. Spustit A, nejdříve musím vypnout tamto borce. Potom tu můžeme klidně rozmrdat. Tak jo. Co dělá tam ten? Si jde dolů, ok. Soldat level 10. Ne, dost velký level. Ty parchante. Okay. O můj bože, on přišel až sem. Díky. Ne, počkat, ten není dost silný na to. Tady je ta poslední bedna. Štěstí, že jde po mně. Tak, tady za mnou fakt nemůže. Plameno je použít může. Ale.
Máme čas, pohoda. Můžeš prosím umřít? Tady dáme pipi tobě zrovna. Tebe zrušíme už konečně. Nice. Jo, ty jsi na zemi. Do prdele. Jsme v prekérní situaci. Ne, dost prekérní, ok. Au, hu. Ještě žiješ? Tohle asi je otevřen. Našli jsme nějaké floppy disky. Přemýšlím, kde jsem je, kde by se dali přečíst. Tady je ten, tady by to mělo jít. Jo, on to není otevřené, aha. Není to z vrchu nahoru otvíratelné? Ne, já byl dost tady nahoře, to je vlastně. Jo, sniping spot. To je tady nahoře. Já se asi můžu dostat. Týpek co tu totiž snipoval. Prvé tu je tohle. Za druhé. Tady mě nějaký loot. Díky. A můžeme jít dál. Nevím, jestli tenhle kanon funguje na ty dveře, co jsou nahoře, můžeme to zkusit. Ale na to potřebujete nějaký jiný kraftwerk, myslím ještě. Jo. Diesel kraftwerk, tohle je... Počkat, ale tohle je snad diesel kraftwerk. Diesel hammer. Jo, kraftwerk, jakože kraftwerk, kraftwerk. Tak to pak jo, tohle, to jsou všecko hemry vlastně. Při Kraftwerk, tak to nic. Kraftwerk, vlastně, kraftwerky získáváte při speciálních misích, raid misích, nebo jmenuje se to raid mise. To teda strašně cool. OK. A tady končí tahle celá mise. Velice krátký, jsem to prospeedrunoval celkem, abych řekl pravdu. Nemáme zájem. Jsem docela prospeedrunoval, protože předtím mi to trvalo rozhodně déle. Když jsem to hrál poprvé, mi to trvalo tak hodinu možná. Protože jsem to tu celé prozkoumával. Teď si to docela jedu jakože na pána. Ne úplně profesionálně, to ne. Kdybych měl ten cloak a byl bych tu sám, tak bych to zandal nastat celý. Takhle se spokojím jenom s tím, že jsem to vůbec prošel. Metro mapa. Dobré. To je všecko. Jdeme do metra. Tímhletím se vlastně budeme přemísťovat. Tady je naše základna a tady jsou hlavní místa. Myslím, že tady, tady a tady jsou ty mise, o kterých jsem mluvil před chvílí, že tam získáváte ty kraftwerky. Jsou vlastně elektrokraftwerk, dieselkraftwerk a ještě myslím jeden kraftwerk, anebo něco jiného, ty si nejsem místy. A tady je potom finále, mám pocit. Takže uvidíme. Někde v průběhu tohohle všeho musíme najít BJ, protože...
treat for you. Oh my god. The wine is excellent avec le chocolat. Cigarette? No, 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 no. You should pull it down into your lungs like this. Now you. If it wasn't for the war, you beautiful girls could be having the time of your life. You should indulge in every moment. Ladies. I decrypted fragments of stolen Nazi intel on the computer. Witness reports from Nazis who survived the encounter with Captain Blazkowicz. Piecing together the fragmented information, I deduced that he was looking for a place called Lab X. That's where he must be then. Let's go! Hold on, Jess. Only a privileged few know where Lab X is. Sit down, ass wipe. Shove it. You know German. We know enough. Abby. We intercepted a transmission with General Lothar Brandt. Listen. Befindet sich jeweils ein Hauptcomputer, abgeschirmt vom stadtweiten elektronischen Netzwerk. Alle Informationen zu Labor X aufgeteilt auf die Brüder. Ich will das. That's what we got. May I have? General Lothar built the brothers to subdue and control Paris. An Uber commandant in each tower guards the keys to the main computers. If we take control over them, we can unlock the entrance to Lab X and find your father. Break into the towers, kill the Uber commandant, steal their keys, open the main computers, and Bob's your uncle. My uncle's name was Uber, and he was killed by the Nazis. Oh, I'm sorry. That's an expression Arthur intended to use. I was only joking. Of course, I know the expression about Uncle Bob. Wow, it's for me. Thank you. Soph, I fear the brothers may be out of your depth. You have to train before you even dare to approach the towers. Good luck. And let me know if you need any more cigarettes. Okay, girls? Du bon travail, Abby. Such a cool dame. You think we're missing something? Like what? A snake in the grass. Can't you just enjoy life for a second, Jess? Oh yeah, akorát level 10, baby, to nám vyšlo nádherně. Tak jo, jsme v katakombách. Hlavní místo naší operací, jako bylo v New Orderu a taky v... Ne, díky. Nemám teď si chuť zahrát Wolfensteina. Oh shit, jak se to potvrzuje? Jo, dvěj jsem, okay. Oh shoot! Strop. Jo, místo našich hlavních operací, stejně jako bylo v New Order a v New Colossus. Jo, jsme v podzemí, v katakombách, v Paříži, pokud víte aspoň něco málo o trochu o Paříži, tak víte, že tam je mrtě moc katakomb. To vím dokonce i já, to neznám vůbec žádný historický chujoviny. Tak jo, a teďko, tady v průběhu celé mapy v těch katakombách se nám vždycky objevují vedlejší mise, ve kterých vlastně zachraňujeme někoho, něco ničíme, plníme prostě questy. A musíme se vylevlovat aspoň na level 20 těma misema, aby jsme se vůbec mohli dostat k těm bratrům, protože všichni uvnitř jsou nad level 20. To vím, vzhledem k tomu, že jsem se už dostal do jednoho těch bratrů, když jsem to hrál. A to bylo asi nejdál, co jsem se dostal, protože když jsem zjistil, že jakmile se dostanete do okolo s těma bratrama,
tak nesmíte přestat to dělat, protože jakmile z toho odpojíte, tak vás to hodí hezky na začátek, to bylo super zjištění. Tak, tady máme vodu, problém s vodou. Tohle uděláme těsně předtím, než půjdeme na toho bratra, protože zaprvé se tím dostaneme do podzemí. Ale to není to důležité, ty typci tam mají, myslím, level 18 nebo tak nějak. Což jako, hej, tady to máme rozdělené, dokonce co tu všecko máme. Jídlo, tady máme, můžeme předat kazety, schody nahoru, jíly, floppy disky, schody, náboje. Docela cool. A teď si nesmím jistý, kam, jak to všecko dosahuje tady přes sebe. Když půjdeme tu dma. Jo, to je nahoře všecko, jasný, jasný, jsem idiot. Jo, tady jsou ještě brýle. Jdeme se podívat ještě nahoru a už to katneme. Jsem si chtěl ještě jenom probrat nějaký úkol, mrknout se, co tu všecko najdem. A jo, příště půjdeme na nějaký z těch úkolů. Už asi vím, který, vzhledem tomu, že tu vlastně nemáme moc na výběr teďko. Jsou tu dva, které můžeme splnit a jeden, který můžeme udělat až později. Takže budeme nejdříve zachránit Marie z nemocnice, ve které vlastně jí chtějí z ní udělat robota, nebo tak něco. Nejsem si úplně jistý, co tam jde, vzhledem tomu, že jí jdeme zachránit a nestihl jsem to zjistit. Tuta borka nám moc nevěří, řekl bych. Aspoň ne zatím určitě. Jo. Takže zachráníme Marie příští díle, to typu zabere tak celou misi možná. A potom, jak ji zachráníme, tak se rozhodne, co uděláme dál, vzhledem k tomu, že se vrátíme do katakomb a dostaneme další mise. Nejlépe bych splnil co nejvíc těch misí, protože jak je nesplním a půjdu potom rovnou na to, tak mi můžou rozmrdat úplně a to nikdo z nás nechce. Minimálně já to nechci. Různě byli. Dobré. Takže to už bude pro dnešek vše, dám pánové, děkujeme za sledování. Příště půjdeme na tu vedlejší misi, ještě si tam najdu. Já si zatím podívám za kamerou, co si můžu vylepšit, jestli vůbec něco můžu si vylepšit. A kde to je? Mission, tady. Reach Hospital. Tohle je na level 12, dobře, tak to není tak těžké, tak to můžu udělat potom, hned po té misi. A pak tu máme tyhle mise, což jsou vlastně raid mise. To jsou ty bratři, tam jsou všichni na level 20, takže tam zatím nepůjde, myslím, že to je dokonce postupně, že tu jsou nějak 22, 24, 26. Nejsem si jistý úplně. Ale zkusíme jít postupně a jo. Dobré, to bude pro dnešek všem, děkujeme za sledování, jak už jsem říkal. A v dalším díle Rescue do Marianne. A potom uvidíme, co dál. Takže u dalšího dílu zatím čus.